Miláčkové moji všetci, jak jste tady, utište se. Trošičku se utište. A já se s váma chci rozloučit za sebe a za celý Fleret. Abyste byli tak šťastní, jak jste byli teď v tuto chvíli. Po celý váš život mějte se rádi, neublížujte si. A radši se napijte dobrého moku. Tož. Nechoďme dom, buďme tu, však nás krvce nehně tu. Až nás budou krvce hněst, necháme se dom zavést.